Zdravíčko. Dneska bych si měl konečně udělat pořádek s krávami. A tam mimochodem vidíte dva pralesní stromy, které jsem si přinesl z výpravy za tím psím vínem. Ale dneska tedy kompaktní farma na krávy. Snad. Pouští je ven nebo dovnitř. Zatím to moc nefunguje, řekl bych. Spíš vylezou další. Haha, další dvě. Takže kompaktní farma na krávy. Kde si ji postavím? Postavím si ji, řekněme, někde zde. Nebo tady na písku. Bude hodně prosklená, aby bylo vidět dovnitř. A největší problém bude asi tam ty krávy dostat. Mám udělané vodítka, ale záměr je dostat je do prostoru 1x1. A obávám se, že to nepůjde, protože kráva má délku 1,5. Když si totiž zrodím v kreativu, kde jsem si zkoušel tu farmu, tak tam se to rodí z vejce, tam se hodí vejce a z toho vznikne kráva. A když hodím to kravské vejce do díry 1x1, tak kráva tam vznikne, ale je vlastně jakoby šprajclá, že přesahuje do těch okolních kostek svým způsobem. Takže a to asi tady se mi nepodaří jí takhle zavést do díry, asi to udělám díru 1x1, to není problém, ale dostat tam pak tu krávu, aby tam spadla, to asi nebude tak jednoduché. Přemýšlím, jestli by to šlo udělat pomocí pístu, by to asi šlo, že bych ji dostal do 2x2 a pak pístem tam nasunul kostku. To by mohlo jít. No, tak to asi zkusím. To znamená, že si musím připravit místo, kam zavedu dvě krávy nejméně, abych si pak tam už dál množil. A přemýšlím, jestli to udělám tady nebo na tom písku. Tak asi radši tady, protože písek se mi bude sypat. V tom se nedá moc kopat. Tak řekněme, že bych si udělal, že tu krávu zavedu do prostoru 2x1. Tak to. A když tam bude, tady bych si mohl dát dřevěné vrátka, ty jsem si nevzal, nebo dveře, to už je jedno. Jak to udělám? Aby ta kráva tam vešla za mnou. A abych vylezl, nevím, jestli krávy chodí po žebříku. Ale když ji tady dám, tak pak to bude chtít, když tam budou, tak tady bych postavil asi sklo, které by tam pak zasunul pístem. Připravím si něžný dotek, abych mohl to sklo rozbít beztrestně. Takže teď bude cílem dostat tady dvě krávy. To by mohlo jít, přemýšlím, jak to, no, zkusím. Prostě začnu a uvidím. Tady se mi ty krávy, ježiš, tady utekly drasticky, takže to bude chtít obilí. A trošku je tam nahnat zpět, protože jakmile tam vlezu, tak mi všechny utečou. Když já už teď potřebuji jenom dvě, ale stejně bych to nenechal až takhle spustnout a rozutíkat. Takže si vezmu tady nějaké obilí a zkusím je vlákat trošku zpět. Co říkáte? Co kdybyste se vrátili? No já tady ty hlavní krávy tady stáhnu, ježiši. Vás je teda. Pojďte pokud možno všechny sem.
Což se mi nepodaří, tak asi bude třeba vytáhnout meč a trochu to tu pročistit. Ne, ne. No dobře, tak já mám hořící meč. Tak to tu začnem, stejně jich je hodně. A když už teda, proč vlastně to dělat tady s těmi, když to můžu udělat tady s těmi. Vypadněte z té desky, ať se to může zavřít. Nech toho. Ne. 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 Ne, to jsem nechtěl. Uf. Tak. Jedeš? Jedeš od té desky. Tak. No, kalamita snad zažehnána. Mám aspoň maso a teď si teda vytáhnu tuhle věc, jednu a druhou a pojďte. No pojď. Pojď, pojď. Je noc a do toho zombíci. Pojďte, já vás tu přivážu a pořeším zombíka. Hoříš. V dešti sice moc nepohoříš. Tak. A jdeme dále. Ne, teď jsem je pustil. Teď to někde. Jsem nějak přišel o ty vodítka, si myslím, nevím. Tak pojďte. A potřebuju vás tady. No, no, jasně. Pojďte, pojďte. Ideálně, pokud by se to tu vešlo, a já tam teď nedošáhnu, abych je tam zavřel. Takže bych vyskočil ven, to oni vyskočí taky, tak musím za sebou pak rychle zavřít. Tak, ne, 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 sem pojď. Tak, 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 a ne ven, oni to obejdou, ježišmarja. Ne, ne, ne. Děvuchy, pojďte tudyk. Ne. Klasická zábava s krávama. No pojď. No ani jedna, co? No super. Echich, echich. Jak bych to vymyslel? Sáhnu, abych to tam zavřel. Co takhle? Aha. No. To by stačilo zatím takhle ji zavřít. Jedno vodítko jsem odpojil. A jednu krávu mám a druhá pojď. Nebo že bych ji vytáhl nahoru a pak ji tam nějak zhodil, tak pojď nahoru teda. Jestli to umíš po schodku. No, hop. No pojď. To dáš. Vyskoč. Ne? No vidíš. A ještě tak, vidíš, šikovná. A teď kdybych tě tam dokázal nějak zhodit. Jenom, že ty se nenecháš, co? No pojď za mnou, pojď, pojď. Ne, tak, tak, tak. Co teď? Neutíkej, neustupuj. Yes! Tak, mám dvě krávy. A teď bych tady zkusil dát píst, ale nesmí být lepivý, ale obyčejný. Takže si skočím pro obyčejný píst. Píst. Aha, já to tam neotočím tak, jak potřebuju, ten... Ten pís teď bude se dívat nahoru, no jo, no. Takže, no takhle taky ne. Mezitím kráva vyskočí na to sklo. Takže to jsem... Ne.
To jsem taky nedomyslel. Teď to pod sebou rozbiju a krávy utečou, no. To je mi v celku, slyším. No, tam to teď nedostanu. Ústup, krávo. Tak aspoň tak, ať neutečou vyloženě. Mám tady, mám. Tak pojď sem teď, co říkáš? To by tě mohlo přesvědčit, ať se sem nasuneš. Ne? Tak. Ještě dál. Nemůžeš? Oni jsou dvě, oni se tam nevejdou prostě. Haha. No, no, skoro. Ještě tam zavazíš trošičku. Skoro, skoro. Ústup. Krávo, uhní. To byl tady ten mrchouš. Ještě tam vyskočíš, co? Jdeš pryč. Tyjo, jednou nohou tam zavazí. Teď, yes. Cool. Ne, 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 nikam nechoď. No a už mi teď utečou. Nejlépe obě. Táhni zpátky. Padej. Tak, noční stavby, to je nápad, jsem si mohl vyspat. Tak, a mám tam, jo, je tam sklo před tím pístem, a já tu mám páku, to položím na zem, haha, tak, super, to jsem to chytře vymyslel, jak to, asi nedostatečně zavřeno. Ne, tam vzniklo, aha, jasně, logicky. Tam totiž vznikl vlastně schod pro ně. No, už jde i druhá. No, mám jednu, ale... takže to budu muset ještě, já se jdu vyspat. A budu to muset vymyslet, že zasunu dvě skla najednou. Dva písty nad sebe. No, postupně na to přijdu. To je právě ta zábava, když to nejde a musí se to zkoušet různě. Takže já to udělám tak, že si je přivedu odsud. Takhle přivedu je. Jo, ještě budu potřebovat teda jeden píst, tím pádem dřevěný obyč. Tady tu jednu tu ještě nechám. A pak to stlačím na jeden, to znamená, tady musí být prostor na dva. To sklo je nepřehledné hrozně. Jo, takhle. Takže ano, tady budou dva. Odsud je přivedu, tady si nachystám. To je jedno, já tu krávu pustím, to je stejně jedno. Nachystám si, no. Nachystám si tu dva písty. Dobře, tak ještě jeden píst potřebuju. Tak, že ta už utekla, samozřejmě. Tak, a teď tady budou dva písty. Tak. Před nimi bude sklo připravené na zasunutí a zmenšení na 1x1. Tady bude ten prostor 2x2, do kterého je musím dostat, čili tady bude končit. Takto. A já bych si mohl vyrobit dveře, které bych zavřel. Tady dělám někomu cestu dovnitř, to ne. Takže třeba někde tady to je jedno. Tak udělám si spíše
ty vrata klasické plotové. Tak to. A ty si připravím tak, aby bylo 2x2, takže asi takhle. Doufám, že se to chápe patřičně. Uvidíme, tak no a tady si to budu muset ještě, dělám to z písku, tak tak a tady dám páku. A to teď udělám, to vysune ty skla a zase pak je rozbiju. Jo, funguje to, obě to vysune, ano, a tady vznikne 1x1. V pořádku. Tím ty skla musím zase připravit. Takhle, takhle. Doufám, že pak to půjde ještě, no, uvidím, snad to pak půjde řešit tak, jak chci. Připravím si vodítka, krávy už jsou úplně pryč, někde daleko je, hele, tady kráva, aha, kaktus jí dostal nakonec. Vidíš, vidíš, nebylo ti líp v ohrádce, tam o tebe bylo postaráno. Mám tu nachystané ty skla, mám. No, to jsem zvědav, co tentokrát nevíde. Jedna kráva zde. A pojď, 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 uteč. To se za tebou zavře, výborně. Pojď. A ty neutíkej, tebe si. Pojď, pojď. Neskákej dolů, pak zas polezeš nahoru pracně. Tebe chci ještě. Tak, pojďte. Pojďte obě. Tak, hezky. Pojď, pojď. Otázka, jestli se mi podaří pak ty dvířka za ní zavřít. No, už si tu skoro. Jo, to dáš. No, ještě se šoupni. Pojď, druhý pokus. Ježiš. Tak pojď víc sem na tu stranu. No, vidíš, asi uvnitř a ty taky půjdeš, ne? Co říkáš? No, už si skoro tady. Pojď, pojď. No tak. Pojďte. To mám na vás fakt vytahovat do brudky. Tak co teď? No vidíš, to už je jiná, co? Ještě, aby se mi to teď podařilo zavřít. Ale ne. No, tak teď budu mít sice malé kravuše. Ježíš, neblbni, pojď sem. Pojďte sem. Oh, klasické zábavy s kravama. No pojď. Tak nejdřív pojďte sem. A já bych si ty vrátka mohl dát o jedno výš. Oni tím jedním neprojdou stejně. Tam mi budu lépe. Aha, na sklo je nedám, co? Takže ještě rozbít sklo. Sebrat sklo, dát tam například šutráky. Mezi ně dát tu vrátka, ty vrátka. Aha, ono, oni potřebují pod sebou něco. Dobrá, tak tudy cesta ne. Jsem tam už mohl nechat, to jedno. Takže tak, a vrátka dám zpátky a budu doufat. Taky jsem si tam mohl dát nějakou páku na redstone to mít. K tomu ještě možná dojde. Tak pojďte. Jasně, že se šprajcnete. No jistě. Hrozná prdel, co? Tváří se, že nevíte. No, jeden. No a? A druhej, no a teďka, nevidím vám na vrata.
Mám šanci. No, jedna už utekla. Jo, za jednou to zavřít jde. Ovšem. No, jasně, zabí se zase. Ježíš Maria. Pojď. A nech ten kaktus. Kaktusy se nejí. Já to udělám tak, že si tady připravím na ně koridor, do kterého jí zavleču. Už zase se blíží noc. Ještě delší koridor. Pojď. Tak. Pojď sem. No pojď. To dáš. No, už si tu. No dělej. No. No. Zas mám vytáhnout tu věc. Co teď? No vidíš, to už je jiná, co? No poles, poles. Pořádně. Ochich, ochich. No, pojď sem, nevlezeš sem. Seď vylezu, vyskočím odsud. Pojď sem, pojď, pojď, pojď. Pojď sem. No vidíš, tak. Že by už to šlo, jo, super. Teďka ti zruším vodítko. Zavřu ti, doufám, cestu. Haha, tak. Aspoň takto. Otevřu ti dveře. Vytáhnu na tebe. Co říkáš? No, nejlepší. Haha, jste tam. Tak to. Skvělé. A teď půjde o to tam dostat z vás zastavit tím sklem, jestli se mi to podaří. No, ne, tak jo, tady máme. A teď ještě zde. Tohle teď můžu rozbít, protože ven už nevylezeš, ale potřebuju, abys uhla, uhla, ještě víc, pohni se, zmiz, dělej, uteč. Kdyby jsme byli v multiplayeru 2, tak druhý je může lákat, ale druhý je může lákat na obilí. Z druhé strany, no kousek chybí, kdyby se tam chtěla nějak zasunout. Teď, teď, teď. Nejde to, furt to nejde. No tak. Plus jsem nedomyslel ještě další věci, pod ně. Pod ně nemusí jít, ano, tam přijde jenom voda, jo, to půjde. Akorát, kdyby se mi teda podařilo to tu zavřít. Jak bych ji tam stlačil. Jo. No. Všude nepřátelé číhají, tak. Takže teď tam jsou. Prostoru 2x2. Takže můžu tím pístem tam zasunout. Asi jo, asi už to začnu. Takže šupka. Tak. A milé krávy jsou ve 2x2. Výborně. Teďka jim tu chci ale vyměnit tohle za sklo. Doufám, že hned nevyběhnou. Dobrý. Jezdec. Jo, dobře, dobře. A ještě tady to taky vyměním za sklo. Rychlým chvatem. Tak. Takže teď tam jsou chuděrky nacpané ve skle. A já to můžu dát pryč. Tohle taky už můžu dát pryč. Ojej, blíží se nám střelec.
se doblížil. Tohle pozbírám. Písty zruším. Jo, aha, i to sklo zruším. Ojej, tři další kostlivci. Tady to je husté. Brněničko, jo. Teď přijde creeper mi to bouchnout dozad. Bych to přes den měl asi trošku posvítit. Ať mi tu v noci nehrozí právě například creeper u toho skloněného něčeho. Nechal jsem tu nítě. Už mám plno, aha. Tak. No, takže krávy jsou, ježiši zase. Ten po mně nejde, ale pro jistotu, on by časem... Aha, je po něm. Teďka, jak to je? Tady bude dispenzor s vodou. Jenomže jak ho tady dostanu otočený tak, jak potřebuju. Zase jsem to nedo. Nedomyslel. Já ho potřebuji byl otočený totiž dovnitř. A to jsem zvědav, jak se mi povede. No. Tak uvidíme. Tady tomu rozbiju tu sklo. A teď ho tam potřebuju dostat skrz, což asi je úplně nereálné. Zkusil bych se podkopat. Stejně se pod ty krávy budu potřebovat dostat, kde oni stojí, jo, oni stojí jedna kostka, druhá kostka, tady je, tady by asi, jo, tady by měl být ten dispenzor. Takže teď záleží, čekat, nespadne mi tu kráva, doufám, že ne. No, to nemám šanci ho otočit správně, to bude otočený dolů. Ještě tu slyším zombíka někde. Budu muset skočit k těm krávám, ale pak se asi nedostanu. Jo, já mám perlu, já se dostanu od kráv pryč. Mně stačí hodit ender perlu. Tak jo, tak to je cool. To jsem úplně zapomněl. Takže já prostě a jednoduše... Kde mám? Nemám. Čeho se zbavím? Určitě mám nějakou kravinu. Kroužkové kalhoty vám kašlu. Já chci tady tu hlínu. Cože? Co jsem se bral zase? Zpátky ty kalhoty. Tak, udělám si tu stupínek hliněný. A skočím ke kravám. Pokusím se tady, ježišmarja, zhoř, dělej, mě nevidí přes to sklo asi, nevím. Pokusím se tady teď umístit ten dispenzor, přes krávy, to jsem si ho neměl ale podkopat asi. To je radost. Jdi pryč, no, to je nedomyšlené. Myslím, že to budu muset rozbít a celou anabázi s přinášením krav, přiváděním krav si absolvovat znova. Tady přitom vidím ten kraj, ale tady ne. No, tak už hoříš, vidíš. Byste nějak šli bokem. No.
Oj. Kraviny. Jo. Šance? Není, opět. Ještě se rozestupte, mraky. Ještě kousek. Jo, nedá mi tam. Nedám ho tam. Takže použijem perlu, abych se dostal ven, i když už je to asi jedno, protože kam chci, tam někam. Aha, dobře, i tak se dá. Tak, tak já to budu muset rozflákat, postavit to celé nejdřív na prázdno pro jistotu. A až budu mít představu o tom, jak to je celé, tak pak už tam jenom dovést ty krávy. Protože evidentně krávy zavazejí při všem možném. Připravím si vodítka, rozbiju to, krávy uvážu tady někde bokem. Pojďte. Bylo to tam těsné, co? Pojď. Jedna, druhá, tak. Pojďte sem. Tady počkejte, až to zase celé postavím. Tady budou velké krávy, v tom 1x1. Rozmnožím je pomocí obilí. Tady ten hopr vypustí vodu. Voda spláchne vzniklé telata tady dolů. Spadnou o 2 kostky dolů na ten hopr. Protože ta kostka 1x1 tím tele projde. A tady bude další hopr. Tady ten dispenser, dávkovač, ve kterém bude láva. A ten nad ty telata vypustí lávu, protože tady bude na zdi cedulka, která nedovolí té lávě stéct až na ně. Telata budou tady v tom 1x1 a jakmile vyrostou, dotknou se té lávy nad nimi, ta je okamžitě spálí, upeče jich maso a hopr to se sbírá. To by měla být ta idea. Takže tady, ne, to jsem netrefil, takto. Takže takhle to bude vypadat. A ještě bych to doplnil o... Tady by mohl být píst. Já ho udělám radši z opačné strany, než je ten hopr. Tady bude píst, který to uzavře na dobu, kdy chci namnožit počet krav tady v tom prostoru, aby vlastně žádná to tele tam náhodou nespadlo dolů, tak to bude píst, který vysune zavírací sklo a všechny krávy budou tam. Až jich tam bude dostatek, otevřu to tady a začnu vlastně používat tu vodu k tomu splachování tam dolů. To by mělo fungovat. Potřebuju tentokrát lepivý píst. A musím ho správně otočit, ano, takto, takto. Takže teď mi zbývá tam dát tu cedulku a dostat tam krávy a myslím si, že by to mohlo být funkční. Takže cedulku až tady. Tak. Takže by to takto, tady se to zavře a mělo by to být ready. Tady to ještě zasypu, zatím, možná unáhleně. Tak, zkusím si sem dát vodu. Sem dát lávu. Aha, dostanu se tam, nedostanu. Aha, tady ještě díra, to ještě bude chtít zaplnit. Aha, můžu pískem, ten mi tam hezky popadá. Dobře, a tady vůbec to je nějaké ještě. Tam je ten hopr asi. Tak, tady dáme lávu.
Je tam jedna nevýhoda, no to si povíme potom. Je tam asi nevýhod víc, ale dobrý, tak. A teďka tlačítka, které asi přímo na ten hopper dát nepůjde, na ten dispenzor. Půjde ze shiftem, půjde, tak jo, takže cvak, vylije se voda, jo, odnese je přesně tam. Cvak, voda se zruší a tady bych ho mohl dát takto. Cvak, vylije se láva, ano, a neklesne dolů, zůstane tam číhat, výborně. A cvak, a láva se zase vrátí. Paráda. Tady teďka ještě páka. Cvak, a je to zavřené a nemůžou vlastně nikam. Ověřím si to vodou, ano. Je to tam zavřené. Tak, a cvak, a můžou padat dolů. Tak a teďka, kudy tam ty krávy teď dostanu? Tudyma. Ale to se vyspím a připravím si to. Tak jsem se vyspal a jdu udělat ten závěr. Snad už jen v uvozovkách dostat tam ty krávy. Mám ještě dva písty, mi zůstaly, dobře. Takže tady mi naštěstí zůstal volný skleněný koridor. Přivedu je odsud, jak já jsem to dělal. Měl jsem tam ty dvířka. No, dobře. Každopádně musím tam vlézt a musím si tady přechystat ty dva písty, které zasunou potom dovnitř ty skla. To znamená, tady budou. Ne, nebudou. O jedno dál. Protože tady budou ty skla potom na konci, takže na začátku budou tady. Takto. Takto. A tady budou ty skla, které se pak zasunou, ano, a krávy zůstanou uvězněny jednakrát jedna. Tohle to by mělo být vlastně vysunuté pro začátek, protože tam budou ty telata, ale to je v celku jedno. Tady to pojistíme třeba pískem, tady se udělá vchod, protože tady pak zůstanou, tady se to zacvaká. Já bych to mohl udělat tak, že bych tu dal jednu kostku. Ty krávy by měly umět přelézt, dostat se sem za mnou snad. Možná díky tomu. Díky obilí. A pak se perlou vyhodím pryč a krávy by tu mohly zůstat. Ještě kdyby se mi to povedlo, ale to na sklo asi nedám právě. Dát tady ten... A dám. Takže tady by mohli projít. Já bych jim pak utek. To by mohlo nějak tak snad fungovat. Zkusíme to, jestli je takhle dostanu. Ale. To tady tak jako udělám jim. Nasměruju je. Si to tady takto. Tak. Tady přelezu, tady vlezu, oni snad za mnou. Pak perla. No, uvidíme. Tak, tady jsou přivázané. Otázka, jestli se mi je povede, podle mě nepovede. Uvidíme. Mám je, nemám je, no. To nechápu potom, jak to funguje s odvazováním koně třeba. Tak pojďte. Pojďte sem nejdřív a odsud teďka sem. Tak, hopla, hopla, jasně. Ne, nahoru ne. Tak, jedna je šikovná, ale ta druhá... Takhle kdyby to chtěla udělat i ta druhá, no teď zase vylezou obě. Ale možná, že pár pokusů a mohlo by to vyjít.
Pojďte. No, zase se tam šprajcnete. Co takhle troška u bylíčka, co? Nic? Stejný problém? Tak znova, tak vás kousek bokem odsunem. Pojďte, tak. A teďka pojedne hezky. Urvali se? Ne. Obešli si to. Je, to je inteligence umělá. No, no, no. Zase, že obě, samozřejmě. Ne, že byste po jedné tady vlezli, ale vy se musíte obě naraz. Jasně, to víš, že jo. To ti určitě půjde. No, hurá, pojď. Výborně. Ne, nahoru. To je kráva. Pojďte. Tak to zkusíme tentokrát ještě pomocí dobrutky. No, no, pojď. Pojď, pojď. A ta druhá? No, výborně. Výborně. Šupky. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. No, a co ty? Pojď. Obilíčko. Ňamka. Ňami, ňami. Poles. Seskoč. No, jasně. To jsme si pomohli. Pojď sem. Pojď sem, zavřu za tebou. Seskoč. Můžeš. Ta kráva ti tam nezavazí. Fakt. Můžeš normálně tady seskočit teďka. Úplně normálně. Nezavřu to za ní. Pojď sem. Ale ne. Skoč. Skoč dolů. Skoč dolů. No, to jsem nemyslel. No, uteč, jasně. Pojď sem. Pojď sem. Nepláš. Oh. No, jasně, a ta ještě uteče. Ochich, ochich. Klasika. Tak, znova. Tentokrát bez té skleněné věci. Výborně. Pojď, pojď. I ty pojď. Výborně. Tak to. Odpojím vám vodítka, abyste neřekli. Asi jsem myslel, že ne. Odpojím nebo ne. Jedno mám, a co to druhé? Ta druhá je tak trochu venku, ne? Jsi tu uvnitř? Nejsi. Och jo, pojď dovnitř. Uzná mi to jako, že jsou uvnitř? Vidíme. A teď, když se odperluju s těma vodítkama. Doufám, že trefím kaktus. Tak, a co krávy, jsou tam dvě uvnitř, nebo jedna a půl? Jsou tam dvě uvnitř, jak se zdá. Dobrý, dobrý. Teď bych je rád zavřel. Jak to tu je, ano, tak to, zase to tam nedám. No, tak, výborně. A teď to budu muset stihnout. Přesekat a pak devítku hned na sklo. Devítku. Tak. Takže je mám. Doufám. V prostoru 1x1. Ne? Že by? Ta je tam nějak divně. Jo, ještě jsem nevysunul. Takže k tomu si půjčím tady páku od vedle. To se asi zasune, jasně, ale to nevadí ničemu. Mám tu páku? Mám. Takže, jo, a tady si musím dát dvě kostky ještě. Jeden, dva. Páku. Zasunout tam skla. Tak.
to, páku zase vrátit. Takhle. Zasunout, aby mi neodcházely telata totiž. Protože teď budeme rozmnožovací fáze. Což znamená, že můžu využít pístu, to se hodí, vida. Vylezu si sem, ne, nevylezu, nejdřív si zmáčknu tlačítko a vypustím tam vodu. Což způsobí, že krávy začnou skákat. Vytáhnu si obilí a budu ho tam jenom vlastně držet stisklé tlačítko a oni se mi hezky obě. Tak a už tam je i telátko. A můžu vypnout vodu. A jsou tam teď tři. A jelikož je vysunutý pís, tady ten, tak nemůžou nikam, to tele nemůže a hezky tam vyroste. A takhle si je postupně tedy budu muset namnožit tam v tom prostoru. A pak se zas ozvu. Je noc, jdu se vyspat a tak dále. Další věc, která mě ještě napadla, je, že kolem tady té farmičky postavím ohradu klasickou dřevěnou na krávy, aby v případě, že se stane nějaká nehoda a něco se rozbije, tak aby se mi nerozutekli a zároveň zároveň i kvůli přišerákům, aby se tam nemohli dostat dovnitř. Nebo aby se třeba creeper nemohl dostat blízko k té farmě a bouchnout tam. Ještě jsem si vzpomněl, že jsem pod ten hopr nedal bednu. Takže ještě, ježiši, zase jsem nějaký rychlej. Takže sem přijde bedna. Blbé je, že se bude muset chodit dolů to vyzvedávat. Onen lup. Případně bych to mohl udělat nějak, ale mohl udělat nějaký výtah na předměty, ale to zatím nebudu hrotit. Takže si to musím udělat nějaké schodíky. Což, haha, se dostávám, takže spíš asi žebřík si to udělám, to bude jednodušší, tady bude žebřík nahoru, protože jak vidím, tady už jsem si rozkopal až pod ohradu. Zasypu to pískem, písku mám spousty, takže tady zůstane akorát, jo, tak to udělám, bude tam žebřík. Tak to, budu tam padat vtipně. OK. Takže si zajdu udělat žebřík. Krávy už dorostly, takže já jdu udělat první množení s otevřeným pístem. To bude sranda, když to nebude fungovat teďka. Takže si zapnu vodu. Tady už snad žádná malá není vidět, že by tam byla. Všechny jsou velké. Takže otevřeme píst, tak, tím je možno padati, pustím si vodu, voda končí stejně na cedulce, v pořádku, nestrhla ji, a teďka hezky nasrdičkuju všechny krávy. Dokonce i ty XPčka mi to asi všechny dalo. Ale jak vidím, malá kráva se tu vznáší. Přitom tady je sklo. Jo, oni plavou, takže teď vypnu vodu. Bude to stačit k tomu, aby všechny malé skončily dole? Ne, ještě tam je nějaká malá, takže to je ještě nedořešené. To bude chtít nějak jinak vymyslet. Tam jsou tři a měly by být čtyři, protože tam bylo 8 velkých kráv. Tu malou to nespláchlo, tu čtvrtou.
Prostě jedna tam zůstala. Dobře, no, tak jo. Takže mám tady tři, vezmu si ten, ty XPčka, nevezmu. V bedně nic není. A já teď pustím lávu. Tak, láva teče, ale krávám to, ačkoliv to vypadá, že jsou v lávě, tak nejsou. Měly by tam být tři, myslím, že tam jsou. A jakmile, že jo, ano, tady to nic nespálilo zatím. A jakmile vyrostou, tak je to spálí a sebere je to do hopru. To je právě jedna z rizik tady tohle uspořádání, protože jakmile teď nevypnu lávu a pustím vodu, tak tady z té kostky lávy se stane obsidián. Musím past rozkopat a vykopat obsidián pryč v takovém případě. Takže je tu ještě další varianta, že totiž se ta láva nezapne hned, ale vlastně počká se, až ty krávy vyrostou, až sem přijdu příště a ty krávy budou velké, tak pak na ně teprve pustím lávu jakoby dodatečně a ono je to spálí. Mělo by to být asi jedno, oba způsoby jsou možné a takhle, když si to nechám, tak prostě můžu rovnou přijít a vzít si maso, protože už budou spálené, nemusím to mačkat, ale zase žádná velká jakoby ušetření práce to není. No, ale uvidíme tím pádem při příští návštěvě, až sem přijdem, tak už tady žádné krávy nebudou a budou nějaké ty masa ze tří kráv, uvidíme výtěžnost, budou tam masa a kůže. Takže přijdu za nějakou dobu, pustím si stopky, abych měl představu, jak dlouho to trvá, než vyroste kráva. Budu se sem chodit dívat, co 5 minut asi, uvidíme. Tak, trvalo to asi 16 minut, než krávy vyrostly. Už jsou pryč, takže se můžu jít podívat na výsledek. A jsou tu 3 kůže a 4 masa ze 3 kraviček. Takže farma funguje, mám tu ještě nakrmím znova další, tentokrát zase se zavřeným, ještě si je tam přece jenom, ať jste, aha, vidíte, no, vypnout lávu, nesmím zapomenout. A určitě by šlo zapojit nějaké zařízení, které kdybych zmáčkl vodu, tak by automaticky nejdřív vyplo lávu. Nebo ještě jednou zhrnu, jak ta farma funguje. Zavřete se. Takže prostor 1x1, ve kterém jsou krávy na výšku 2, aby nemohly utéct. Dole je dispenser. Nebo též dávkovač česky, ve kterém je kyblík s vodou. Když se zmáčkne tlačítko, voda se vylije do toho prostoru, kde jsou krávy, k jejich nohám. Krávy začnou skákat ve vodě, jako všechny potvory v podstatě ve hře, když se dostanou do vody, tak skáčou. To umožní zhora obilím nakrmit a tím pádem rozmnožit. Dole v tom prostoru 1x1 je díra, kterou malé krávy mohou propadnout tady do tohoto prostoru. Ta díra se dá zavřít a otevřít pístem, tak teď mi tam propadly 2, škoda, tak jim tam zase pustím lávu potom. Škoda, no, ale tak jste viděli v činnosti. Propadnou, je tam cedulka, která brání lávě, kterou lze zapnout, aby stekla až dolů. A telata, jelikož jsou malé, jsou 1x1, tak do té lávy nedosáhnou a ta láva nic neudělá. Ale ve chvíli, jakmile vyrostou, dostanou se do té lávy, ta je spálí a pod nimi je hopr, takže jakmile je spálí, tak to maso a kůže, maso se upeče a kůže a vypadnou, kůže se neupeče, vypadnou do hopru, který je vloží do bedny. Toť celé. Takže se mějte.